Jedete po nové silnici a najednou uprostřed sloup elektrického vedení. Tak přesně takovou kuriozitu najdete v Kostelci na Hané. Město se hájí, muselo prý nechat postavit komunikaci kolem sloupu, který už tu neměl být, aby se vyhnulo vysokému penále. Podívejte se. Skutečně nečekané a neobvyklé překvapení čeká na řidiče, kteří se chystají po nové asfaltce projet ke stavebním parcelám na samém okraji Kostelce na Hané. Uprostřed silnice tu na motoristy číhá starý elektrický sloup a místní si lámou hlavu nad tím, jak se něco takového mohlo stát. Myslím si, že levá ruka neví, co dělá pravá v dnešní době, že k něčemu takovému by nemělo docházet. Ty procesy schvalovací probíhají podstatně déle než výstavba. Vidím to už po několikáté, takže se nad tím nepozastavuju. Podle starosty je na vině správce vedení, který se měl už dávno postarat o přeložku. My jsme požádali v roce 2019 o přeložku firmu E.ON, teďka následnickou EGD, aby tu přeložku uskutečnila a do dnešního dne teda ještě se to neuskutečnilo. A my jsme už nemohli zastavit stavbu, realizaci, protože samozřejmě máme na to nějaký úvěr vlastně z banky a firma měla smlouvu realizační, takže jsme to museli zrealizovat takto. Mluvčí firmy se už nechal slyšet, že komplikace způsobila žádost stavebního úřadu o doplnění dokumentace, ale že sloup z asfaltu zmizí okamžitě po nabytí pravomocného rozhodnutí. Vozovka v současném stavu nemůže projít kolaudací a město zvažuje, že na ní z bezpečnostních důvodů až do odstranění sloupu umístí betonové zátarasy. Podobný problém v současné době řeší také ve městě Zábřeh. Tam podle radnice stavebník nedodržel schválené umístění nové reklamní stěny a postavil ji téměř na přechodu pro chodce. Město teď požaduje její odstranění. Tomáš Petržela, CNN.